Thank you.
Zadebatero, hora mia, debatero, řekami, leží kraj líbezny jak z reklamy. Tam pravdě pšenka nekvete, člověk zde vyvinul se z prasece. Odědit sametové rubáše, zloději loví zbytky guláše. Z maslových talířků kartu se zlata, přitom prospěvují. Poupata a tváře se tam nemění, pouze tituly a příjmení, jak doma peníze vystaví svou mordu. Utálice na billboardu, potom řidič skutku tvrdý chlebama, furt on the road a s lumpama, učí se všechna hesla z paměti a pak ty keci hustí do dětí. Za co, pane Bože, za co trestáš tento prostý lid? Za co, pane Bože, za co nechal z nás se napálit? Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, pane Bože, za co? Omluv mi, že jsem tak směli. Mezi pány panuje věčná neschoda, jeden se z vrchu, tož druhý musí ze spoda, aby ochránil volíče občana před kapitalistickýma zrůdama. Tak jedni kradou pro lidi a druzí od lidí, případné aferky se pod stůl odklidí, hlavně dodržovat všechny zásady, nejvíce špína kydá za zády, leda už tajím svojí. Měla hrubost za slušnost, bo se mi nelíbí morální předlohy, čili papalaši hrající si na bohy, povinné školení pro všechny poslance, lekce planého žvánění, lekce arogance a místo polední debaty z prdu kulička, ať květa naše zemička. Za co, pane Bože, za co trestáš tento prostý lid? Za co, pane Bože, za co nechal z nás se napálit? Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, pane Bože, za co? Chceš, abychom trpěli? Nutno ještě říct k tomu všemu, hledám mnohé nešťastní k řešení v extrému, a tak pachá na rudé koalice. Vzpomeňme, jaká je po třešních stolice. Nedávno přišla jedna děsivá zpráva, že se zase valí dělnici, tentokrát zprava. Po stávacím znamením jsou holé hlavy neznalosti jim a ústavy přesto všechno, co lid v tom kraji zažívá. Probíhají všechny nepokoje, pažl upiva a stále věří na rýči, že zvládí tu. Než přijdou zvolen národ vyčkávací taktiku, tak si tu pomalu každý svůj život mě. Cůsty k tradici, ruka ruku mije. Přijde řečeno, trochu teskromie, že nám stačí demokracie. Za co, pane Bože, za co? Trestáš tento prostý lid? Za co, pane Bože, za co nechal z nás se napálit? Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, pane Bože, za co? Tak snad mě někdo odstřelí. A máš kus! Zahryznuté z oboch stran, aj keď bolo krásne, nechutilo nám. Bolo trocha trpké, sladšie nebolo, už to nejde vrátiť, už je neskoro. Nájdi si iné, také, aké chceš nájsť i v tuhej zime, povedz, kto to vie. Nebudem ti tieniť, len si pamätaj, zavúram k tomu stromu, kde sme našli. Daj, daj, daj. Daj.
Jabłko, jabłko krasne, prečo sa nám späť búraš? Chutíš mi tu tylko lásko, ktorú tak chcem, tam nemôžem mať. Jabłko, jabłko krasne, prečo sa nám späť búraš? Chutíš mi tu tylko lásko, ktorú tak chcem, tam nemôžem mať. Jablčko nahryznú bez oboch strán, aj keď bolo krásne, nepatrilo nám. Láska, Bože, láska, mne šla okolo, už to nejde vrátiť, už je neskoro. Nájdi si iné, také, aké chceš nájsť, i v tom jej zime, povedz, kto to vie. Nebudem ti tieniť, len si pamätaj, zabúram k tomu stromu, kde sme našli. Raj, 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 raj. Open
deep tide is rising. Body weight. Here.
Život vlastně
A po stranách zůstal mi dlouhý sen a vystřiženej článek s novým. Čet jsem ho stokrát a stokrát duchu šeptal promiň za to, že jsem tam nebyl, když bylo potřeba, a že jsem prostě zavřel oči, dělal jsem, že nevnímám. Přišla se pro tebe jak nic a pak dostala cíla. Řekla ti, budeš muset týdě světla zasnout zítra. Měl jsem od tebe strach, když si pak náhle odjela. O pár hodin později jsem se ti snažil dovolat. Stal jsem tam kešti sám, stekal se, že to nebereš. Chci vědět, že jsi v pohodě, dám za to všechno na světě. Bál jsem se o tebe a chtěl jsem to dát najevu. A slyšel jenom hranou větu, že máš hluchej telefon. Zastav, už musíme, schovala se do sebe. Tak už se prosím netrap, poletíme do nebe. Vezmu tě za ruku, společně to zvládneme. Začni mi prosím věřit, ráda počkám na tebe. Zastav, už musíme, schovala ses do sebe. Tak už se prosím netrap, poletíme do nebe. Vezmu tě za ruku, společně to zvládneme. Začni mi prosím věřit, ráda počkám na tebe. Čekala si na můj život, že ho změním podle tvýho. Ale chtěl jsem být sám sebou, proto skončilo, co bylo. Kdyby mi to dříve došlo, to že dělám něco špatně. Dokázal bych možná stopnout tvý poslední slova na rte, po kterých jsem spadl na zem z našich plánů zbyl. Svaze a čas nám rozfoukal, popel mi chyby, roztrhli svazek. A když se otáčím zpátky, udělal bych všechno jinak. Třeba bych byl pořád šťastný a nic bych si nevyčítal. Já jsem to na lehkou váhu, nedokázal přiznat pravdu. Místy by zmizeli v prachu a neprojevil jsem snahu. Asi jsem si nechtěl připustit to, co to může vymstit. Pak už bylo pozdě, na to se o něco pokusit. Tobě jsem byl hladně, díky tobě stojí mi dne. Končí kapitola v knize a píše se novej příběh. Oba dva moc dobře víme, že konec má novej začátek. Nebudu žít ze vzpomínek, ze zpětných zrcátek. Zastav, už musíme, schovala ses do sebe. Tak už se prosím netrap, poletíme do nebe. Vezmu tě za ruku, společně to zvládneme. Začni mi prosím věřit, ráda počkám na tebe. Zastav, už musíme, schovala ses do sebe. Tak už se prosím netrap, poletíme do nebe. Vezmu tě za ruku, společně to zvládneme. Začni mi prosím věřit, ráda počkám na tebe. Komentovat.
gdzie masz poza tobą. Odpocznę swoje misje z nimi, a tak pozycji sobie wiesz kufru auta. Siebie płacisz murem, podatki ze stejnym duchem. Rzeszisz to non-stopem barem, cigara ma pasią strumem. Jest wypłat i do wypłaty, triplak i zero automaty. To jest drobna inwestycja, która se ci nie wraci. Wiem gdzie pana w drogu, ale nie wiem jak ci pomoc. Oznaczyć se ke mnie zali, napisem ci wizneś bez moc. Jakby si stuszył mnie do mnie, gdy jedno, a gdy masz strop. Niebo budeś tam za chwilę same froncie na zimo. Odraz se postaw se, ustnij se proper. Sesem tu zde pro tebe, tak slaw. Dalej nie trapce, przemóż ty kopal se, odraz mi emoce. Wim się to dokaże, skupić se, se plasę. Zania bojuje se starej, siły o te niegry twarde. Bojuj, bojuj, żyj jak zdrowe. Wim się masz poza tobą. Odpocz we swej i się z kim. Arestuj, arestuj, to taka mowa nie chało. Dziwo dla pachwie się jako. Nie rozumiem, nebo spíš nechce. Vím na sebe, jsem ti sebe. Lidi, co chtějí vidět, a ti to nejde kolem. Když potřebuješ, nechápu tu bolest. Kterou máš to v sobě, hledáš světlo ve mně sama. Ve vlastní světě, zůstala si ty a tvoje droga, která miluje tě. Pomáš ztrácíš teď, vyjdu v lepší svět. Že přijde lepší den, a to se chce hlavně. Uzvíráš to tím tempem, a zmizí tě presem. Nehledáš štěstí, už si je kupuješ. Padá to jak kucel, a ty nemáš sil. Jsem v stavě, dívat se do rakve, vidět svý kámoše a problémy to ti jenhle olej do ohně. Tak se hraš po droze, vím že ne poprvé, poprvé ti bylo líp, teď není cesty zpět. Nemáš sílu pokračovat, vidět znovu svoji krev, prosím se nevzávej, aspoň kvůli mě. Dokud věříš sama sebe, že tu naděje, vždyť jediná víc. Spolu to dokážem, musíš jen věřit a mít svůj sen. Svůj být zručit a stoupat se pro boce. Vstaň a bojuj, žij a vzoruj. Vstaň a bojuj, žij a vzoruj. Vstaň, vstaň, vstaň. Vstaň a bojuj, se stávej. Živote někdy tvrdé. Bojuj, bojuj, žij a vzoruj. Vím, že máš pořád do tvou. Odpoď se střílej, se stíl. Arestuj na rozdřesky, no tak já bojně hlavou. Život má pak větší váhu. Tak já bojuj, teď se stávej. Živote někdy tvrdé. Bojuj, bojuj, žij a vzdoruj. Vím, že máš pořád do tvou. Odpoď se střílej, se stíl. Arestuj na rozdřesky, no tak já bojně hlavou. Život má pak větší váhu. Takže konečně jsme tady všichni dneska, jsme se přišli podívat na nějaké ty recenze a objevil jsem teda hodně parádní hru, která se určitě bude všem líbit. Jmenuje se Nailed, jedná se vlastně o simulátor ježdění na čtyřkolkách a motorkách. Je to prostě hodně taková příjemná grafika docela, takže bude to stát určitě za to. Cena je příjemná, vyjde vás tak kolem 200, ale jinak má to jenom nějaký chvíčky, nemáme v téhle hře tak jako úplnou volnost, jak bychom si vůbec mohli představovat, takže budeme se spíš potácet. Jinak grafika je celku pěkná, jezdíme vodou, bahnem, jo, prostě hodně dobrá hra, velice zábavná, hlavně
při skocích, kde teda musíte vyrovnávat řízení a všecko kolem toho. Takže určitě si všichni užijou hromadu zábavy, jak na motorce, tak na čtyřkolce. Prostě je to docela hodně solidní záležitost. No akorát teda nedá se moc koupit, možná tak na streamu nebo někde takhle by se možná dala. Nebo objednat přes internet, ale takhle v obchodech na ní zas tak často nenarazíte nikdo. Takže budeme asi tady, když tak dotazy mi můžete psát na Facebooku, na Skypeu nebo tady. Kdyby vás cokoliv zajímalo, jinak co nás tady dneska čeká, takže jak už jsem říkal, probereme si hru Nailed. Dále uvidíme krátkej sestřih ze hry Amnesia Pad do temnoty. Takže kdo má rád trochu hororovky, takže si určitě přijde na své. Takže bude to prostě nejlepší. No je prostě u Nailedu, teď se vrátíme zpátky, to je prostě hodně taková rychlá jízda, že prostě ani nevíte, kde je cesta, kde co hledat, takže bude to hodně takový těžší. Hlavně na ovládání, první kola se dají úplně v klidu projet na první místo a samozřejmě jak jste dál a dál, tak jedete. Jinak máme to všechno, je to rozdělený. Máme tam několik kategorií závodů, od nějakých hlavních misí až po nějaký složitější. Takže se budeme spíš věnovat tady tomuhle. Jináč tady, co bychom ještě k tomu mohli dodat. Můžete se podívat na trailery, uvidíte krátkou ukázku z této hry. Je to vážně teda hodně extrémní záležitost, ale hodně to pobaví. Takže bychom se na to mohli dát pomalinku. Ať si to prostě uvidíte sami. Je tam možnost hrát tady multiplayer a vlastně myslím, že je to celkově velice moc zajímavá záležitost si tady tohleto zahrát. Nebo aspoň do toho investovat nějakou tu korunu. Takže fakt tahle hra mě teda osobně fakt velice potěšila, je velice moc zajímavá. Jinak v příštím vydání bychom se mohli podívat na Pána prstenů, Bitva na severu, taky super záležitost, ale o tím až příště. Jinak v letošním roce, co se nejvíc těšíme, co asi bude GTA 5, která by měla být někdy v polovině prázdnin nebo o prázdninách nebo až v září, takže jsem velice, velice moc zvědavý, jak vlastně všechno tohle bude. Jinak tady na tímhle tým programu, teď jsme tady poprvé. Včera to bylo zkoušení v noci, kdo se tady díval. Velice děkuji za ty hezký zprávy, za celý ten den, kdy jsem měl bez zvuku. Jsem se musel trochu tady s tím smířit, aby se to dalo. Tak. Jinak tady můžeme se zajímat i o filmy, můžeme si sem tam i nějaký pustit, když budeme chtít. Stačí se domluvit, pustíme nějaký film, nebo budeme, ale většinou budeme teda řešit tady hry, nebo nějaký témata, všecko možné, cokoliv bude. Jelikož teďkom, jak se dívám, tak děkuju za to, kolik lidí nás tady sleduje. Je nás teďkom celkem 48. Což na první vysílání vůbec není špatný. Navíc ještě k tomu jsme teďko měli o něco později, ale no, řekněme, že přece jenom se to bude dát aspoň trochu. Takže teďko se podíváme na ty Night. Tak prosím. Šup, máme to tam. Tak. Takže se na to podíváme. Najdi tak. No jak vidíte, je tam toho hodně, máte tam turnamenty a všecko, tady máte kategorie.
kategorie si můžete vybrat. No, já jsem tam dával trošku ještě těžší. Sice je to první, ale vůbec nevadí. No a jak tady můžete uznat, že to opravdu špatně nevypadá. Přesně tak, je to prostě velice akční hra. Můžete sledovat. No. Vybourat se fakt není žádný problém. Šup. No, vidíte? Jak vidíte, jezdíte vodou prostě. Velice hezká záležitost tady tahle hra. Myslím, že každý, kdo někdy něco takového hrál, tahle hra ho velice přesvědčí, že je fakt dobrá. Úžasně se přitom budete bavit. Převážej ty skoky, ano, ty jsou teda velice hezký. Si teda tahle hra strašně moc líbila. Samozřejmě, že se ho aj pokusím dohrát, protože tahle mi vážně hodně chytla. Tak, počkejme mu tady. Jo. No. Nemám čas, ale já teď nemůžu si počkat. Takže jak říkám, velice hustá. Že vás nechám pěkně v klidu se dodí. Přišla mi návštěva, takže má chvilku smůlu. Teď se tady musím věnovat. Takže, jak vidíte, velice hezká záležitost, máte tam práv, prostě kompletní, máte tam všechno, co takhle člověk by chtěl od nějaké pořádné hry. Myslím, že by nebyl ani problém jí rozjet na nějakým starším počítači, já nevím, nemusíte mít zrovna HDčka a takový ty sračky, jak na nějaký tyhle, třeba například Crysis 3.
Crysis 3 to je teda fakt docela síla hra, tam se dostat na tu správnou grafiku a dobře naladit hru teda fakt není vůbec jednoduchý, pokud nemáte nějakou super mašinu. Já si myslím, že můj počítač není zase tak špatný, ale už aj já jsem měl trochu problém, ale šlo to. Ale tahle hra fakt je úplně solidní. No. Ale buďte stichá. Můžete být stichá, já vysílám živě. Tak, pardon. Takže jak jsem povídal. Velice hezká záležitost. Tak. Jináč takhle, díky za ten komentář na tom Skypeu, prosím tě. Radši si běž něco zahrát. Jináč, co bysme mohli ještě tak říct o téhle hře, že je vážně hodně dlouhá, takže si užijete hromadu hodin zábavy. S touhle hrou teda převážně, protože stojí to vážně za to. Na streamu ji koupíte zhruba za 150 korun. Už není zase tak fakatel na to, že si kvalitně zahrajete pořádnou hru. Si teda koupíte v originálku, můžete hrát i přes multiplayer, což teda mně přijde úplně dobrý za tu cenu. Já se samozřejmě podíváme dokonce i na turnaje v Trackmanii. Přímým přenose, tohle připraven úplně těsně dobrý přímý přenos hry Tomb Raider. Takže uvidíme. Takže na to, že je to první vysílání, jinak můžeme tady i vysílat více, takže kdo bude chtít, tak se můžeme domluvit a můžeme vysílat oba dva třeba, když mi někdo bude chtět poradit, nebo nějakou hru, aby jsme zrecenzovali tady, nebo se na ní koukli pořádně, na zoubek, tak by to bylo úplně suprový. Jinak tady Knight, není to zrovna stará hra, je to docela novinka. Je to předělávka z Xboxu 360, z PlayStation 3, dána na PC. Ale je to teda fakt veliká zábava, jak vám říkám. Trackmania je taky dobrá, ale tohle je to trošku jináčí styl. Docela mě to aj pobavilo. Hlavně tady. Takže když se člověk vyseká, tak ho to hodně nasledí. Tak. Jináč tady jako, no, můžeme sledovat toho hodně, no. Jak vidíte, máte tam všechno, máte tam i auta, jiný turisté vlastně hýbají, chcou vám pokazit celý váš výstup, tak jak se teda mě povedlo několikrát. No, vidíte? Tak. No, až když někdo chtěl zahrát přes multiplayer Trackmaniu nebo Postal 2, tak ať napíše na Facebooku nebo na tým a pustíme se do toho. Můžeme udělat tady přímý turnaj v přímým přenose přes YouTube. Tak jak třeba teď. Tak, parádní, prostě. Tak vidíte, je to pěkně v klidu, tady musíte jít si dávat bacha na tu vodu, jinak na vás pěkně zhodí dolů. Pojedete zase znova. Tak, takže jsme se podívali na tenhle krátkej, hezkej sestřih z téhle hry. Myslím, že někteří z vás, kteří si ji vyzkoušeli, tak vážně nebudou vůbec proti. Tak, šup, teďkom zase můžete vidět mě. Prosím pěkně. Tak, jinak komentáře byly fakt uchvatný.
všecko možné jste mi posílali, dobrý, parádní. Teďko, co bychom zase mohli rozebrat, tak bude dnešní druhá hra. A druhá hra to bude Amnézia, pád do temnoty. Taky si ukážeme pěkně sestřih. Už ho mám tady pro vás připraven, takže nebude žádný problém. Takže co bychom si řekli o Amnézii? Amnézia to je vlastně, řekněme, taková mysteriózní adventura, kterou zase si můžeme koupit na streamu, nebo si ho koupit normálně v obchodě za nějakých, já nevím, za nějakou stovku, dvě, ale jak říkám, rozjede to i starší počítač, hraje kompletně s českým dubbingem, takže se určitě nikdo z vás tady nebude nudit u téhle hry a hlavně se budete pořádně bát. Tuhle hru teda velice doporučuji hrát přes sluchátka, tak jak ji hraju já, protože jinak to stojí fakt pěkně za nic, jo. Takže asi bychom mohli říct takhle. Amnézia, vlastně chodíte po hradě, kde se vás snaží dostat temnota, chce vás tam zabít nad přirozený síly, takže je tam hromadu krve a takových mysteriózních prostě věcí. No. A tady můžete vidět kámoše, helete, jo. Podívejte. Tak tohle je prostě můj kámoš, který sice moc hry nehraje, ale myslím, že by zase poradil, co se týká filmu. Že jo. No já si třeba myslím, že takový filmy by dokázal úplně v pohodě vám tady říct, o čem co je. Takže parádní. Aspoň na to nejsou sám. Já jsem dobrý přes hry. Na filmy mám tady jednoho kámoše, druhé je doma. Ten asi nepřijde, ten je zase s nějakou holkou, ten to tady všechno nechal na mě. Ten zase vám pomůže, co se týče hip-hopu. Tady můžete vidět půlku mojí hlavy a brýle, jestli chcete. Ale já se snažím být trochu vtipný, aby to trošku šlo. Jinak takhle o filmech, co bychom si mohli říct, třeba Madagaskar 3, ten byl docela povedený, fakt jsem se bavil jako těch dalších dílů, jako malý děcko. Vždycky jsem se díval na pohádky, víte. Ale nikomu to neříkejte, i když se teď na mě dívá půlka internetu. Ani nevím, kdo všechno, ale to nevadí. Tisíce komentářů, zprávy taky dobrý. No, vrátíme se k té Amnézii. Já to zase tady šoupnu na sebe. Trošku, abyste viděli, že tady fakt jsem, že jsem nikam neutekl. Tak, že vás tady nebudu dále mučit. Jo. Tak já věřím, že tady kámoška slyší můj Skype, no ale třeba bych chtěl být taky přímo ve vysílání. Já jsem si teďko tady zajel ponožku, prosím. Ach, jo. Takže ponožka udělala boom. Tak jo. Takže pozdravuju Lucku Schneiderovou, prosím, do rajce. Dále, koho tady máme? Kristýnu Moklovou do Pardubic. Jináč velice děkuji. Dále, koho tady máme? Martina Štajgla z Prahy. Velice děkuji. No, takže vypadá to velice dobře. Jináč, jak vidím, tak byste chtěli... co to tam máme za hru? Need for Speed. Pro Street. No, tato je stará. Já teda se přiznám, že jsem mu ani nehrál. Tuhle hru. Pokud se mi dostane pod ruku, nikom by se mě měla dostat pod ruku. Další taková hra. Útěk z vězení. Takže uvidíme. Děkuji, Lucko, že mě zdravíš, já půjdu taky, jo. Já tě zdravím tady ze Zábřeha, jo, do rajce, sice je to kousek, sice se známe,
jestli chceš, můžeš někdy vysílat se mnou. Určitě lidi budou rádi, že poznají někoho, kdo má trochu smysl pro humor. A kdo se umí trochu zasmát, no. Takže dál k té amnézii, já tady kecám krávovinky, takže... Aha. Tak, aha. Takže co bychom tak tady viděli, no, to CDčko, no. No takže jednoduchý devo českou verzí, velice hodně povedené adventury, jsou tam i české titulky, neboli i český dubbing. Jediný, co bych podotknul, že prostě je to hodně chytlavá hra, a někoho tak úplně nemusí bavit, je to taková hodně nezvyklá adventura, kde vlastně se probouzíš ve tmě a v hlavě máš zmatek, jako skoro nic si nepamatuje, jo, když proboha jako někde v podzemí jste, tam v nějakým podzemním hradu, kde vlastně vás co zabít, linčovat a já nevím co všechno, jo, takže hra je pochopitelně od 18, doporučuju to hrát večer při sivičce, jo, a abyste se velice dobře u toho pobavili. A potom jako je to velice silný zážitek, víte, hlavně když máte záchod venku, že? Tam na vás vyskočí nějaký 3D zombík, no a budete totálně v prdeli. Pardon za ten výraz, ale to k tomu patří. No. Ale je to paráda, je? Aspoň v téhle hře doopravdy člověk pozná, co to je fakt strach, jo? Takže... Aby jsme šli zase i na věc, prosím, ne jako přímo tak, jak si tady někteří možná myslí, jo, jak mi tady píšete, jo, zase ne, chlapci a děvčata, jo, to si prosím můžete nechat na jindy, tohle téma tady vážně rozebírat nebudeme, No vidíte, takže já tady mám pro Petra, nějaký Petr, odkud z Vlachova. Já tě teda můžu upozornit, že opravdu žádný porno tady vysílat vážně nebudeme. Ani živě, ani na streamu, prosím, jo. Tady jde o herní pořad, jo. Tady budeme rozebírat hry, filmy a takový, ale žádný porna, prosím, na to ne. Takže, sice jste velice vtipný, ano, no. Někteří z vás teda absolutně, ale to už je váš problém. Někteří jsou velice hodní teda, že mě podpořili v tímhle projektu. Jináč budu semka vysílat třeba i videa z města, když budou nějaký akce tady, třeba nějaký jarmarky, tak prostě udělám nějaký sestřih, jo. Ukážu vám takovou ochutnávku. Prostě to bude vždycky stát za to. Legrace. Takže... No ano, takže Vlachov tady máme, dobří, to je paráda. Chlapci, hodně se asi bavíte, jak vidím, ale to je úplně v klidu, v pohodě. Já se s tím dokážu srovnat, vy možná taky, takže uvidíte sami, co vám přijde lepší. No. Teď to mi tady píšu, takže chvílečku. Tak, teď bychom se mohli teda podívat na tu... Amnézii, taky jsem vám tady udělal takovou krátkou ochutnávku ze hry, kterou vážně nebudu vůbec komentovat, prostě nechám, ať si uděláte tady úsudek sami u téhleté hře, ale uvidíte teda absolutně, že fakt stojí za to. Takže já vám to tady nahodím pěkně. Tak. Amnéziu, takže spustíme. Takže se pěkně dívejte. Thank you.
Nezapomeň, některé věci nesmíš zapomenout. Stín mě pronásleduje, musím se poslyšit. Jmenuji se Daniel, žiju v Londýně. Mayfair. Co jsem to provedl? To je šílené, nesmím zapomenout, nesmím. Musím ho zastavit, co chcete. Jmenuji se... Já jsem... Jsem Daniel.
Takže právě jste mohli vidět teda ukázku ze hry Amnesia Pad do temnoty. Myslím, že někteří z vás by teda byli pohodě, když si ho zahráli, a teda vy se mu doporučuji, protože vážně stála za to. Jinak dneska už se pomalu a jistě teda chýlíme ke konci. Budeme ještě akorát ten živý let's play Lara Croft, což teda já můžu říct, že tenhle ten díl je sice vážně dobrý, po grafické stránce taky, dobrý příběh tam je, jako je jako dobrý, akorát je to trošku už jináčí než předchozí díly. I v předchozí díly byla jako větší volnost, hlavně jednička, dvojka, trojka, čtyřka už byla taková jako téměř taková už nesvá, jo. Podle mě Angel of Darkness to asi byla fakt nejhorší. Legendy se dali, Janiversary, na ty se možná někdy podíváme v návratech, když se budeme vracet k nějakým starším hrám, které už jaksi se zase tak často nehrajou, ale stále jsou teda velice populární. Takže no, takže jako já nevím, že no, jak to tady budeme řešit. Takže bychom si mohli podívat na tu Laru. To je prosím doopravdy poslední už dneska. Možná potom se budeme dívat na Trackmaniu, budeme závodit. Vyzkoušíme si různé funkce na Trackmanii, odstavění, já nevím, trati nějakých. Potom Strongholdy, Stronghold 3, kde teda vážně budu velice zachovývalý, protože se mě zrovna dvakrát moc nelíbí. Protože jako myslím, že je hodně tak ta hra taková odrvaná, prostě taková zkrácená, jo, pěkná grafika sice jako ujde. Není to zas úplně něco extrémního, ale takže jsme teda mohli si zahrát mnohem lepší hru za tu cenu, že než tohle. Takže co bychom tak mohli ještě dále tady hodit, tak se podíváme, hodíme ten let's play. Tak jsem sliboval, jinak Lara Croft jako dobrá hra, pěkná grafika, dobrý příběh a to je asi tak ale vše, bych řekl. Nic extra, HV nároky, no docela slušný. Některé počítače teda mají problém, nějaký už ne. Třeba na Far Cry 3 tam to bylo docela ještě dobrý. Tam je to takový dobrý, že se to prostě dá všecko dobře na lodi. To. A uvidíme. Takže lépej řečeno bychom teda měli jet 100% živo. Protože jsme to slíbili, takže půjdeme na to. Hodíme si tam tohle. A podíváme se, koukneme se teda pořádně na to. Tak. Takže máme to tam. Takže vidíte prostě, jak to tady funguje.
Máme. Tohle máme prosím hlavní menu. Máme tady toho hodně, máme tady vlastně novou hru. Pak tady máme multiplayer, pak tady mám bonusový obsahy, když projedeme hru, nastavení grafiky, trofeje, štečky, jo. Prostě máme tady toho celkem hodně, co bychom takhle mohli tohle. No a teďkom pustíme si teda novou hru. No a dáme to na střední, tak. A famous explorer once said that the extraordinary. Jak vidíte, grafika je teda úplně úžasná. Máme tam české titulky. But instead, adventure found me. In our darkest moments, when life flashes before us, we find something. Something that keeps us going. Something that pushes us. Hodně, hodně moc kvalitní hra. Jak vidíte, jako... Jonah! Princip hry je celkem jednoduchý. Grafika je teda... To se mně hodně líbí.
Teda jo. To já si celkem mají pod krkým, ale není to tak úplně všechno. Máme tady teda nějaký menší problém. No, tak, že... No. Jak se nám to nechce zobrazit. Neseká, neseká, ale nechce se mi zobrazit, hra vypadává mi obraz. Tak počkej, já bych to ještě teda zkusil udělat takhle. Jestli se mi teda... To je teda dobrý. Tak to je dobré teda. Že se nám to nějak potentilo. No. Potentilo se nám to tady. No, takže nic teda. Máme tady menší chybičku. Takže menší chybička teda byla. Tak když tak na Tomb Raidera se teda podíváme v příštím díle, já udělám radši teda let's play, tak jak předchozí dvě hry, jako třeba s Amnéziou a tohle dále, potom se můžeme teda vydívat na různých, mají speciálních vydání, potom budeme tady, kdo ví co řešit. Třeba z dneska vás ještě můžu pozvat večer na Trackmaniu, to teda bude, to bude jízda. Zkusíme si, jestli jsem dobrý řidič, což teda pochybuju. Já teda, kdybych měl jít do ulic, tak jako nevím. No, takže uvidíte sami, co pro vás zase připravím. Za vynálezy, jo. Tak bychom se mohli podívat třeba na nějaký trailer nějakým novým filmům, které nás teda brzo čekají. Já jsem teda chtěl vysílat tady Hobita přes tenhle ten YouTube kanál, ale jako vidíme, že jsem si ho totiž poctivě musel zaplatit, takže. SMS-ko, jo. Ale co bych neudělal. Ináč,
Budou taky i facebookové stránky, vytvoříme teda skupinu na Facebooku, kde se teda můžete postupně přidávat, kde budu dávat potom odkazy na přímý vysílání a pozvánky. Potom můžu posílat pozvánky přes e-maily, pokud budu mít e-maily na vás, tak můžu přes e-maily posílat pozvánky tímto živým streamem tady a jinak bychom se takhle mohli nějak rozhodnout, ano. Takže teď byste všichni měli počítače vypnout. No a... Pardon, já tady jenom odepisuju. Takže my jsme byli takhle u toho. Jinak potom nás čekají i deskové hry, které můžeme vidět na počítači, co si můžeme takhle zahrát. Online hry. A i World of Warcraft, který už teda vážně nehraju, nikoho bavili mě teda nějakou dobu taky, ale že by mě to zrovna dvakrát chytlo, spíš bych byl na tu Trackmaniu nebo nějakou tu adventuru. Jinak takhle udělávám let's play na tu Lara Croft, teda to dělám tak jak ty předchozí hry, protože tady tohle jsem přímej přenos, teda nějak ne to, ale že se mě to zobrazilo, doufám teda, že nebudou nějaký problém u Trackmanie nebo nějakých těchto suprozních výmyslů, které tady budou chystat, jo. Takže uvidíme sami vlastně, jak to nakonec dopadne. Všecko, jinak takhle dneska jsme toho, myslím, že viděli docela hodně, ukázal jsem vám nějaký ty ukázky, jo. Bude to prostě jízda. Náč na Facebooku Tomáš Janíček, normální, máte tam i moji fotku, abyste mě poznali. Jinak udělám skupinu, dostanete tam přímý odkazy na tohle vysílání, kde budeme zkoušet teda různé hry a to let's play, jak jsem říkal. Takže doufám, že si to užijete, jinak se můžete dívat na tenhle pořad z archivu, na YouTube, na mém účtu, nebo na Gamesman 123456, což je teda můj nick, kde si mě můžete taky najít. A jinak teda přeju všem příjemnou zábavu a zatím teda bych se rozloučil pro dnešek. Kdyby náhodou se něco změnilo, nebo když večer teda nemohl, nebo něco, tak určitě, pokud se neobjeví odkaz na Facebooku, tak jako prostě zřejmě vysílat nebudu, ale myslím si, že ještě dneska chci odvysílat tu Trackmaniu. Připravíme si na zítra na odpoledne, nebo někdy to zřejmě zítra odpoledne a nemále ve 3 hodiny, nebo k večeru, no spíš k večeru bychom to mohli odvysílat. Informace najdete na Facebooku. A uvidíte teda. Tak zatím se mějte. You and I, we'll dance until we die. Breezy said.
Normální.